Budeme mít exibiční jízdu dakarské Tatry Jamal, která je vlastně u štábu, tady u té tribuny, u té menší. Tam, odkud jste přišli, takže určitě bych vás rád pozval tam blízko ní, nebo spíš možná třeba na protilehlý kopec, na ten svah, protože odtud budete mít mnohem lepší přehled, než když budete přímo u toho. Navíc bude se hodně prášit a to znamená, že budete hodně zasaženi tím prachem a není to nic příjemného a vlastně z toho nemáte nic moc. Takže asi bych vás poprosil, pokud chcete vidět exibiční rychlý jízdu tady na VTC Mihonice, v ceně Mihonice.